Rozhodnutí. Začínáme v šesté čakře, případně za pomoci páté čakry. Nějak se rozhodnete a potřebujete se převykat. Dovoluji si nové rozhodnutí. Dávám vědomý příkaz mozku a buňkám. Potřebujete přeprogramovat amygdalu, hypokampus, v dutinách hypotalamus a jeho struktury. Takže tady to začíná, je to vědomí. Například chcete vstávat snadno a lehce v určitý čas. Večer si řeknete a cítíte, jaké by to bylo, kdybych se probudila snadno a lehce 2 vteřiny, 5 vteřin před budíkem nebo v daný čas nebo v určitém rozmezí, protože spánek má určité cykly a pokud se budíte v tom cyklu, jste odpočatý a je to v pořádku. Pokud se probudíte v jinou fázi, tak to úplně ono není. Takže je potřeba ten čas trošičku upravovat. To není předmětem dneska. Takže vy se večer rozhodnete, že chcete ráno vstávat třeba 2-3 vteřiny předtím, než zazvoní budík, odpočatí a svěží. Tím pádem vaše mysl i vaše duše začíná připravovat hormonální a nervový systém na to, abyste se opravdu probudili a až ten budík zazvoní, abyste neměli sen nebo nějakou jinou důležitou fázi spaní a regenerace. To je jedna věc. Děláte to každý večer, připravíte se a ráno se budíte. Je to vědomé rozhodnutí, vědomá příprava na probuzení. Jenže my to potřebujeme dostat do podvědomí, do toho hypotalamu, aby to řídil sám, aby ty vnitřní hodiny tam fungovaly a aby tohle vstávání, ať už je to v 5.30, v 6.30, v 7.15, aby bylo přirozeností a abyste se do toho snadno dostali. Pokud stáváte každý den stejně, případně 5 dní stejně a 2 dny zase jinak stejně, tak to tam můžete nastavit. Je to to rozhodnutí, které vkládáte do hypotalamu, do podvědomí, rozhodnete se, že to tam vložíte a samozřejmě to musíte opakovat. Pak se to stane zvykem.